Tady, aby bylo vidět, že ten balík je prasklý. No já jsem to právě nepřejímal, ona to Dáša nevěděla. A já jsem to napsal Jedit Miroslav Klapka. A měl jsem tam kontakt, aby mě zavolali. Nikdo mě nezavolal. A prostě Dáša nevěděla, co přebírá, tak to přebrala a ten borec ujel mezi tím, protože to čekal asi z minulého týdne, to byl totiž ten samý problém. Ale to mě aspoň zavolal, že to asi dneska nevydrželo. Doufám, že to bude slyšet na tom videu. Jo, ta krabice je tady praskla, video máme. No. Tak to rozbál. Jako doufám, že to není, jako snad by neposlali to sami, jo. Třeba poslali to z minulého týdne znovu. No, ty jo. Jo. No, ale podle střepů... No jo, ty vole, podívej na to. Je prasklá. Máš to natočený? Jo. Pěkný. Pokud tu snad prasklou od mrazu, to je zmražený jak prase. No, tak ještě, že to máme natočený. Tak tohle to asi teda nechci. Hele, tak Davide, můžeš prosím tě udělat ještě fotku k tomu? Jo.